Strana 48, cvičení 4, přečteme si zadání. Vypočítejte, kolik let žili panovníci. Václav II. narodil se, je a ono je to tady římskými číslicemi a zemřel. Tak co já? Já to, no, já neumím odčítat euh, pomoc v euh, římských číslicích. Já si to musím normálně převíst na arabský a potom to bude No, hrůza. No, tak jdeme na to. Tak, narodil se s Václavem II

Teďka jak vypočítám věk, no když od uh, úmrtí odečtu narození, no ale já bych to v hlavě teďka asi nedal, protože ty římské číslice mě tak pomátly, že si to radši opravdu napíšu pod sebe. Tak a potrhnu si to a 4 a do deseti tři, jednu vrátím, tři nula a nula. Vládl 34 let. Takže vážení přátelé Václava II., Jana Lucemburského a Karla IV., si vypočítejte a tohle vám nechám, jo? Přerušte si video a pusti, puste se do toho. Tak, máme? Tak jdeme na to. Tak, jak to bylo. Václav III, takže pozor. Narodil se tady 1289, zemřel 1306 a když jste to odečetli, vládl 17 let. Jan Lucemburský se narodil roku 1296, 1296 a zemřel 1300 46 vládl krásných nebo žil krásných 50 let. Karel IV. se narodil 1316 a zemřel 1378 a žil 62 let. Dopočítali jste se stejných dat, letopočtu, a stejného stejné doby života. Pokud ano, tak už umíte opravdu pracovat s římskými číslicemi.